Milí přátelé, z Braslav tohle přístaviště vzala velká voda. I proto jsou místní tak spokojení, že se odsud dá zase jezdit parníkem. Ale místní radnice toho udělala mnohem víc. Rekonstruovala základní školu, obnovila krásný park Belvedere, dokonce i kousek odsud je krásná malá městská zahrada, která stojí za pozornost. Ale z Braslav tady se taky psala historie. Není proto náhodou, že právě tady připomínají historické události našich dějin s velikou pozorností. Byl jsem tady v srpnu, když se připomínalo 50 let srpnové okupace. A stálo to za to. Tady někde psal Vladislav Vančura svoje rozmarné léto. Tento způsob léta zdá se mi poněkud nešťastný. Prší, ale tady ve Zbraslavi to vůbec nevadí.